Tak, ty ještě dolů. Dolů, hop, a jdu. Skvěle. Na maximum, bacha, Denouš. On tam má půjde probíhat. Pozor, pozor, pozor. Tak ho ne, hop, rovná čára, hop. A vyražený, jdeme, jdeme, jdeme. Jo, ty první 3-4 kroky musí být maximálně silný. To je ono, samky. A síla do toho, hop, bod pichy a jdu. Jo, maximálka, maximálka. Jdeme naplno už, pojď, Kikoš, zrychlí to, zrychlí to. Píchačka, píchačka, ano. Dobře. Hop, jdi dáš na druhou rameno, na druhý rameno, teď se mi přetáče. Nevadí, pojď, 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 pojď. Dobrý. Píchačka, píchačka, silný první a vyražený, tak. Píchačka, těžiště dolů a obě nohy na zemi, a ti to nepokouze. Obě nohy zametu, obě nohy zametu, tak. Hop, hop, ano, to bylo ono. A jdeme, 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 čup, a jeden. Dobře, jdeme už ta druhá změna, ta směr, ta možná té zpátky byla úplně ukázková. Hop. Když se dostaň, Dani. Dani, promiň. A jdeme, a jdeme. Hop. Hop. Nevadí, nevadí, to je šíří, nevadí. A přes tu růžovou...